do programu konference, tak tam vlastně zaznívají jednotlivé faktory, které podstatnou měrou ovlivňují to postavení společnosti, které my si pak ukážeme vlastně ten vznik krize. To jsou faktory geopolitické, energetické a tak dále. No, jestliže se podíváme polarizace příjmů, ztráta střední třídy, no to jsou vlastně faktory, které jsou ohrožující faktory pro stav dnešní společnosti. No a pochopitelně ještě se pokusme, všimněte si, že vlastně všude zaznívá v podstatné části příspěvku a také v názvu infrastruktura společnosti. Čili ten problém vlastně náš by měl být, že my se podíváme z dvou pohledů. Z prvního jakoby zevnitř do té společnosti, jak to tam vlastně systémově pracuje nebo nepracuje, jaký je stav těch prvků. A také se na to podíváme zvenku, no, jaké faktory z toho globálního hlediska ten problém ovlivňují. Tak to máme také zajímavá vystoupení. No a to, co vlastně by mělo završovat, je, že budeme hledat nějaká paradigmata, jak řídit tyto společenské procesy, jak jim přednou z krize, jestli je zde možnost to účinně řídit nebo není řídit, jestli tedy na to nerezignovat, anebo rezignovat. No a to samozřejmě zde vystavuje řadu problémů, protože jestliže chceme něco řídit, globalizovaná společnost, kontrolovaná společnost, a to má své samozřejmě hranice, etické, politické, kam až jít v té kontrolovatelnosti. Protože to je vlastně problém kontroly a svobody, respektive ne svobody člověka. Takže to je další problém, když se zadíváte v programu konference, který budeme dále řešit. No a my vlastně, to byly jednotlivé a dílčí vlastně pohledy a podívejte se, co vlastně nás spojuje v tom naše vystoupení. Nebo co by nás mělo integrovat, co bychom tam měli toho společného hledat. První je to vlastně ten náš pohled do budoucnosti. Jakýsi my vlastně budeme hledat možné stavy světa. Budoucnost jsou vyjádřené ve scénářích, prognózách. No, vyjadřuje možný stav světa, že to takto je možné. Pro tyto možné stavy světa je charakteristické, že jsou buď neurčité, čili neznáme nic o pravděpodobnosti, jakou nastanou, anebo jsou nejisté. Máme určitou pravděpodobnost nastání té události. Z toho hlediska osobního, jakéhosi normativního, psychologického, sociálně psychologického, to vlastně vyjadřujeme. To si myslím, že to bude zaznívat, doufám, že se nemýlím, nechci si hrát tady na tu vědmu nějakou, jakási obava o budoucnost společnosti, anebo obava z budoucnosti společnosti, jak to nazveme. No a jestliže se chceme z téhle obavy pozitivně zbavovat, tak my musíme nejdříve umět najít diagnózu naší společnosti, té moderní společnosti. Čím ta společnost vlastně je, promiňte mi ten výraz, čím je nemocná, pokud je tedy nemocná, pokud je v krizi, a jestliže je v krizi, tak podle mého soudu taková společnost je nemocná. A jestliže tu krizi dokážeme, tu nemoc dobře popsat, a to myslím, že bude zaznívat v našich vystoupeních, jak jsem měl možnost se s tím seznámit, tak pak můžeme hledat účinnou terapii, nasadit vlastně na to účinnou léčbu, jak vyléčit tyto společenské neduhy. Zde se můžeme samozřejmě lišit. Můžeme se lišit s ohledem na to, jestli někdo zastává liberální hodnoty nebo jestli sociálně orientovan. To je normativní hledisko. Ale co vlastně by nás spojuje, to jsou vlastně dvě protikladné strategie. Buď můžeme nedělat nic, stoicky zvolit v úvozovkách to, co jsem nazval důstojné úmrtí, čekat, až se v úvozovkách ta společnost, civilizace naše moderní zahyne, převálcuje ji něco jiného, a nebo můžeme být optimistické naladění a říct si, my najdeme efektivní vyléčení této společnosti. Takže to jsou vlastně dva možné přístupy, mezi tím samozřejmě existují další možné, ale toto jsou vlastně tyto dva krajní. Podívejte, když jsme mluvili o problému nebo nastolený problém názvu konference infrastruktury, my můžeme na ten problém, ať budeme nahlížet na společnost jako celek, jako civilizaci nebo společnost českou, slovenskou, evropskou, tak můžeme nahlížet vlastně na to dvojím způsobem. První pohled bych vlastně nazval takový vlastně ten vnitřní, jakýsi mikroskopický.
To je vlastně toto jakési systémové pojetí. No to má stručně, vidíte, že má zobrazovat jako vztahy ve společnosti prvky, které jsou samozřejmě mnohem kombinovanější. Ten systém, pokud společenský systém ve své podstatě každý je nestabilní, on je dynamický, s tím se v úvozovkách nedá nic dělat. Většina těch systémů a společenských k ní patří. Takže jen málo vlastně je těch stavů, že on je takto jakoby pevný. Vidíte, že ta čára, ten kruh je nerozkmitaný, takže to je stabilizovaná společnost. Ona vždycky bude jakože kmitat, ale jde o to, aby nám kmitala v nějakém povolené míře, protože jak nám začne, podívejte, a my už do toho zapracováváme vnější vlivy, to jsou energetické vlivy, to jsou vlivy geopolitické, to jsou jednotlivá vystoupení, která tady budou zaznívat, tak nám vlastně ta společnost začíná se nám chvět, fluktuovat, začíná být nestabilní. To vyjadřuje vlastně, vidíte, vlastně ten kruh, který je na tom obrázku, který ukazuje, že jakože se to chvěje. To je stav soudobé společnosti. Ta soudobá společnost, ano, a to používám velmi mírný výraz, se nám chvěje. Ona je v silné nestabilitě z různých důvodů. To bude ta diagnóza vaše, vy to zde budete těšit se na to, že to budete v úvozovkách pitvat. A stane se samozřejmě, to má své hranice. Jestliže tady nastane nějaký faktor, to může být faktor naprosté nahodilosti. Globální svět, to je svět propojený. A zde hraje faktor nahodilosti obrovskou roli, že ten destabilizovaný systém se nám prostě rozsype. On nám vyfurkuje, prostě se rozštěpí. A to je vlastně konec pak takovéto civilizace. Tomu my chceme, předpokládám, zabránit, pokud nejsme až úplně pesimisté, nebo chtít tomu zabránit. Takže ten první problém, nebo další problém, na který já chci navázat nebo nastolit, je krize společnosti. A jaká je podstata té krize? Podívejte, to je klíčový problém, který bychom si měli uvědomit. Klíčový. Bohužel ta decizní sféra, která by měla takto uvažovat, není příliš tomu náchylná tomuto uchopení. Krize může mít dvojí příčinu, metodologicky za to. Za prvé, to může být krize v samotné věci, v bytí, v samotném systému, v té jeho podstatě. To je, řekl bych, ten horší případ. A nebo, ano, kdybych to řekl filozoficky, krize spočívá v ontologické rovině, to je v rovině věcí, systému. Nebo ta krize může spočívat ve sféře ideí, teorií, pravidel, regulací, že máme špatná pravidla, špatné teorie, špatnou regulaci. To je možná ten lepší případ, protože pak stačí jenom vyměnit špatnou regulaci. Tady vzniká velká otázka. No, téma se také jmenuje regulovaná společnost. Je ta regulace adekvátní tomu, co je v současnosti? A nebo třeba ta pravidla, když vezmete Evropskou unii, jsou pravidla, která spíš jsou destabilizující. Nejsou tím faktorem, který způsobuje to rozkmitávání větší společnosti. Ano? Čili velký otazník. Jestliže na toto budeme umět odpovědět, jestliže na toto budeme umět odpovědět, tak vlastně dokážeme se ptát po problému změny. My chceme tu společnost změnit k lepšímu, vyvést z krize, vyvést z nestability. Máme dvě základní možnosti z toho hlediska. Zase to budeme vlastně hledat a bude to předpokládám ve vystoupení, nebo tam to budeme nacházet. Ta změna je možná inkrementálně, postupně. Můžeme ji nazvat kvantitativně změna, čili postupně a až přeroste pak nějakou změnu kvality. A nebo to může být změna prostě náhlá, no? Strukturální, systémová, nazvat bych to v úvodovkách okamžitá, relativně tedy okamžitá, kvalitativní změna. No. A z hlediska naší vlastně té účasti, no, z hlediska subjektu, to může být buď regulovaná, řízená změna, kdy my cílevědomě budeme vytvářet taková pravidla regulační. Tak to je chceme, tak to chceme, cíle a tam směřovat někde do budoucnosti.
No a nebo samozřejmě my se můžeme setkat, kdo jste liberálně naladěn, a vysnávač takového, bych řekl, toho v úvozovkách čistého liberalismu, tak jste skeptik k tomu, že říkáte, to jako regulace žádná, protože, nebo minimální, protože to spíš přináší negativní důsledky. No a nebo samozřejmě my se teď podíváme na problém, ještě můžeme řešit hlediska pozitivního metodologie a normativní metodologie. Podívejte se, my vlastně kde stojíme, jestliže si představíme, že my jsme právě ti výzkumníci, tady my jsme teď, to je naše konference v podstatě si představit. Tak. Na minulosti na té nemůžeme měnit nic. No. Minulost to je, ta se stala. Nic na ní nelze měnit. Možná naštěstí, teď jsem normativistů, nelze na ní měnit, tečka. A samozřejmě my můžeme říct, co se stalo, to jsme pozitivisti, co se stalo, konstatujeme, nedodáváme k tomu nic, ale my můžeme samozřejmě říct, co se mělo stát. No, my můžeme říct, no, bylo by lépe kdyby, ale to je kdyby, to ve společnosti to prostě, to je nevratný proces, to nelze vrátit. A teď se podívejte, my jsme v současnosti, ta současnost neustále ubíhá do minulosti, ano, i moje vystoupení ubíhá do minulosti. A my hledíme do budoucnosti, podívejte se, to je vlastně jakási naše optika, a čím dále hledíme, tím je ta naše výpověď o budoucnosti neostřejší, tím je více mlhy více neurčitosti jevně, nebo i nejistoty. Ale co my o té budoucnosti můžeme říct? Za prvé, o budoucnosti můžeme říct nějakou výpověď. To jsou ve formě scénářů, prognóz a tak dále. To můžeme říct. No, co s tím my nemůžeme o budoucnosti dělat, tomu se ještě vrátím, nemůžeme budoucnost empiricky zkoumat. Ona není ještě. My se domníváme, že to bude. Ale co můžeme říci, je dvojí výpověď. Můžeme říct, co bude. Takže to budou i naše referáty další, budeme říkat, co bude, ale myslím si, že podstatně, co bude, to je pozitivní odpověď, nezainteresovaná, se konstatuje, bude, nic tomu nedodává. A nebo můžeme říct, co by se mělo stát, takže říkáme, toto by se mělo stát, protože když se to nestane, tak toto je nespravedlnost a tak dále. My to můžeme normativně hodnotit. Povinnosti vědců, kteří pracují, to je můj názor, ano, je v podstatě i ukazovat na tuto stránku. Ano, my žijeme ve světě hodnot. Společnost je svět hodnot. Z toho v podstatě vystoupit nelze, tomu světa hodnot. Takže my jsme v uvozovkách tlačeni do toho, abychom zaužívali to normativní stanovisko. Někteří samozřejmě vědci v té oblasti sociální se tomu brání, že třeba v ekonomii najdeme samozřejmě takové pozice, že raději, že budeme pozitivisti, ale v podstatě z toho nelze, z toho normativního hlediska, tedy bych řekl, se ho říci, jak bych to nějak nazval. No a další problém, kterého chci se zastavit, to už jsem zmiňoval, ten problém budoucnosti, že tu budoucnost nelze skutečně empiricky zkoumat, ale můžeme na ně pohlížet jako na možný stav světa. A naší povinností vědců, kteří v této oblasti pracujeme, povinností je, abychom ukazovali na možné stavy světa. Ukazovali politikům, nastavovali prostě to zrcadlo jim a dávali jim v nazveme to nějaký jídelníček a říkali jim, když neuděláte toto, stane se toto, když neuděláte toto, stane se toto. Ono se z toho, co my jim řekneme, nemusí vůbec nic stát, ale oni budou připraveni na to, že jsou upozorněni, že když my nebudeme dělat toto, tak se stane toto. To jsou už připraveni lidé, ale jsou-li manažersky zdatní, mohou velice dobře konat. Když my jim nebudeme říkat, co mají dělat, tak oni, ten jejich popis práce je samozřejmě jiný, je to, nemusí tak tláčet do té pozice, aby to řešili, ale pak už bude samozřejmě pozdě. To už bude ten bifurkující systém, štěpnící se a konec, je to vlastně konec této společnosti, konec evropské nebo moderní civilizace. No a ještě já s ohledem na čas to zkrátím, to si nechám, když tak problém determinismu a předvídání změn, ke kafe večer, čili jak se předvídat, ano, jaké modely, tak to bych s ohledem na čas zkrátil, abych se chtěl ke konci.
Takže moje představení se chýlí ke konci, čili co je můj názor, co je podstatou té světové krize. Jestli je tedy chronická, systémová nebo přechodná, normální. Můj názor je bohužel, teď jsem normativista, takže můžu říct bohužel pesimistický. Já si myslím, že je to krize systémová, vleklá krize.